Zdravíme vás, VCS Strategy vás zdraví u dalšího dílu. A zdraví. A my pokračujeme. Tak jo, chu kamaráde, kam naše cesta povede? Jak to tam ošifujete recepty? Elementální hlukam. Počkej, tady nekradu, ne teď? Jo, nekradu, tak. Dobrý. Počkej, ale to je fakt nějaká velká těch receptů. Tak bys měl co vařit k žrádlu, vole. Ale a tam byly aj zbraně. Jo, aha. Hej. Ale tady se hádají, hospodě. Já se musím jít domů. Hele, mám vařičku. Faka. Co je? A klikně na mě. Čekaj, klikám. Já jsem přišel iba k němu a... Čekaj, nedělej nic. Na tebe nemůžu já kliknout. Na něho klikni. Jo. Že to je schodilostí si stopat, že je hrdina, o kterém mluví celý Cajazel. Místní událost, nejšťavnatější hrozen na vinici. Mám ohromnou radost, že tě poznávám. Jaké je to štěstí? Co to je za buzeranta? Nevím. To je skrybné moc. Zkus trojku. Čekej, já si to ještě přečtu. Pořádně. Zkus dvojku. Chance to become better, to become the full extent of the promise that is locked inside of each and every. No, můžeš. Zajímalo tě, to je za kokotinu. Tak. Pojmeme to. Ano, dej jedničku. Of course I do. How could someone in my profession not? Tak, přesně tak. Dobrosti je pro to, co žijeme. Adventure is what we live for. See here, you and I share the same passion. I never doubted it for a moment. The thrill of walking the unbeaten path. The rush of finding yourself in a goblin ambush, knowing you'll prevail nonetheless. Too bad your line of work comes with such measly recompense. Am I right? The wage of a mere soul. Takový vyděračné. Tell me truthfully. Don't you sometimes wish you could earn more? No, nemůžu žít, že by si to nepřál. No, dej to. Well, I can't say that I haven't. Yes. Yes. Gold is always welcome. Indeed. Indeed, gold is always welcome. Among the fabulous five, gold flows as freely as water does to the sea. Even so, my friend, matters of a pecuniary nature aside, what is life without variety, without spice? To be a source hunter must get frightfully dreary sometimes. Am I right? All those orders. Investigate this, retrieve that. And at the end of the day, what do you have to show for it? Můžeš jít tak dál? Jednotka. Dej dvojku. There is no shame in following directives if your masters are worthy of your trust. True enough. We serve a just cause. So why wouldn't we follow our orders? To believe such a uniquely skilled individual would settle for a puppet's role. Life's too short to spend it doing someone else's bidding. Am I right? Of course I am. And I could help you attain the dream
enact the change you deserve. And that is exactly why I am here. Why fate has put me right by the door to the King Crab, so that I could meet you and tell you about the marvel that is the fabulous. Ještě to nějaké karety do piči, ale to nějaká hra. Čekej. Počkej, jaká... Určitě nějaká hra. Aha, tak dobrý. No, čo dáme? Řekni mi víc o Báječné pětce. Fabulous five. How I enjoy simply saying the words that describe the most illustrious and celebrated adventurers guild in Riverlaw. Our mission, to better the world. Our mantra, to better ourselves as we do so, to realize our dreams and cleanse our souls. To je strašný debil. Asi pojde nějaké frakcie, alebo čo nějaká náboženská sekta, alebo čo by to. Tak jo, pokračuji. You'd like nothing more than to enlist, wouldn't you? Of course you would. And you can. Of course, if you still have questions, I shall answer them to the best of my abilities. Zkus se ptát, co dělají. Gem of a question, straight as an arrow, sharp as a switchblade, most meritorious. And now, to join the Fabulous Five is to join a fellowship, to join a fraternity, a sorority, a community. The title of knight is bestowed upon you the moment you sign our waiver, and so it all begins. I shall be the one to give you your first contract, and once the job is done, I shall see to it you get your fair share of the reward. Play pokračovat. Of course, should you spread the word, should you propagate the gospel of the Fabulous Five, and thereby draw new knights into our fellowship, you will get a share of the reward from their contracts too. By now, the genial glow of the fellowship must have warmed your heart. It has, hasn't it? But did I say fellowship? I mean family. For like a family, we support one another, cheer one another, see each other through thick and thin, work hard, fulfill contracts, enlist new knights, and swiftly shall you rise through the ranks. You will better yourself. You will better Riverlaw. You will make the stars shine all the brighter, and you'll get fabulously wealthy in the process. Co to je za debil? Čo, pojďáme se, alebo se jdeme na to? Tak teď nevím přesně, co to bude znamenat, když se přidáme, jako. Že budeme verbovat lidi k nám a budeme dostávat nějaký úkoly, za který budeme dostávat prachy, ne? To je asi pan nějaká série, já myslím, já nevím. Tak to zkusíme, ne? No počkej, to teda ne. Asi dvojku, no. This Fabulous Five business sounds too good to be true. I'm going to pass. You came on a little bit too strongly there, buddy. Disappointed. How illogical and short-sighted of you to deny the Fabulous Five. This is a crime against reason and humanity. Opportunity knocks, and you close the blinds. The lackey's life is yours, and by choice, too. So long. Fare thee well, though you won't. Takový debil. Nějaký podvod určitě, vole. Jo, to je hudba. Já si chtěl podvíst. Hele, schve voda z Ferolu. Zase jako mě někdo hovoj. Jo, počkej. Hej, to čo je. Kdo? Postoj se jako mě hovoj. Jo. No, dej dál. Počkej, čo jsem spojil? Aha, já jsem na něče klikl. Aha. Tak počkej, tady je. Vévoda, já s ním promluvím. Počkej, my si máme hovořit asi mezi sebou. Aha.
Asi za to, že jsem je čoukvědl. Dej to první. A to zabila jste flašku nechtěc. Asi dvojku, no. Správný návrh, lov pramene není snadná práce a aha, potřebujeme veškerou pomoc, kterou můžeme získat našimi bitými prsty. Sobecký, to je dobrý, my jsme sobecký. Hele, ne, co to je, nějaký neporovitej sám, jo, no počkej. Mňau, no tak to nebude on. A zkusím asi promluvit tady s vévodou. O, ahoj, předpokládám, že jsi tady, aby ze mě násilím dostal informace, které ani nemám. Tak jako náš znešený kapitán Aureus před tebou. Co víš o Jakeově vraždě? Je to velmi smutná zpráva, nebudu zapírat, že radní a já jsme byli, nebyli zrovna přátelé, ale nikdy bych tomu muži doopravdy nepřál nic zlého. Jsem vévoda z Ferulu, i když myslím, že mé jméno se omílá v ústech mnoha nemilosrdných klevetnic, takže si o mě již určitě slyšel. To je nějaký debil, tak jdem dál. Kde seš ty? Ty jsi vůbec neposlouchal ten? Já to vidím v chatě. A nekecáš tady s nikým snad, ne? Je. A kde seš? Ten karadeš určitě. Je tady nějaká Anna a Alstair. Řekl, ty hrát nevojebujeme, ne? Já se s nima pokecám. Ach, co to tu máme, stopař, že? Hned má příjemnější den. Vydrž stát, pokud ti to nevadí. Chci si dobře prohlédnout takzvaného zachránce Cizelu. Vysoký jako elf, silný jako ork, ale tvoje tvář. Docela běžná, ne? Někdo by mohl říct, že připomíná sochu. Ano, hladká a robustní jako bramor a přesto jemná jako hrana dláta. A upřímně z očí ti plane váše, no to. Odpusť mi tu moji střísnost, ale já řekla bych, že to může být, ty jsi přesně ten člověk, kterého hledám. A že by se k nám chtěla přidat. Schválně, já dám to obaječné pece určitě, že nás verbuje, ne? Aha. Čteš to? Ne, čítám, ale něče jsem pojišil. To jsi měl číst, to je prdel, ona nám... Já to vidím v chatě. Jo. If you happen to meet more able-bodied, agile-minded adventurers, don't hesitate to, Co ten vedle, Alistair? Sorry, I've run out of signed handkerchiefs. An Alistair keyring, maybe. In any case, make it quick. You're not the only fan who wants some of my time. Fanoušek, kule. Tě nám fanouška. No. Why? I'm only the most famous wizard this side of the distance. Although, it'd be worth checking the other side too, just in case. And don't forget, I'm the most eminent member of the Fabulous Five to boot. Surely you already know we've been voted the most influential adventurers guild by SideQuest Monthly, 3 years running. Tak se zeptáme, co to je, ne? Your interest is piqued, I see. I'd suggest you have a chat with Mendius outside. He's in charge of recruitment and other such drudgery. To jo. A word of warning though, we only accept the best and the brightest. By the looks of you, I'm not sure you'll make the cut. Those nasty beasts are hardly worth my time. Though I suppose I'll step in if none of the recruits manage to prove adept enough to handle a few skeletons. Jak je namachrovaný. Okay. Takže vyzkoušám. Vyfluguje plíženě. To je neviditelný. Dobrý. Ty na to jdeš jinak. A možná ke jednoč. Možná bys to někdo nevšiml. No jo, ochu. Ty vole, ta neviditelnost se ti bude hodit. Ty budeš šelka jak svině.
Já testu. Hele, sebereš všechny, vole, náčiní a nebudu tady mít ani chleba, vole. Vyzkouším, co to zpěví. Jo, čeká, to uložím. Skončím jako, ne? Uložím to. Musím na chvilku počkat. Madora, s tou jsme nekecali ještě. Servírkou s tou kecat ani nebudu. Čekaj, já zkusím okrét na CV, či to pojde. To jde okrást jí. Počkej, vyzkouším. Kdyby má nevětělnost. Teď můžu vykrétač těch lidí. Počkej. Jo, funguje to. 500 goldů, čože? Cože? Já jsem je zabila 500 goldů. Ty vole. Počkej, zabila jsem jich. Já zabila, počkej. No, ale mi ušla. Pojď sem, neutěkaj. Čekaj, zkusím nastavit. A furt utěká. Pohája. No pič. Skončila mi neviditelnost. Oh, tak jdem bojovat, kamaráde. Ne, to ještě. Počkej, bojuj, vole, bude prdě. Ty vole. Že? Ne? Začínáš. Hele, pěkně omrač. Zabijem celou tu jejich trapnou skupinu, ale jim dám mečem, ale to budu vidět. No, je tu asi 10. Zabijem všechny. A když se na řadě já, vole, já jí počkej, takovou majznu. Servírka ta určitě nebude moc silná, já zabiju legionáře. Počkej, já nemůžu utočit na něho. To ti nám utočuje ta kočka, vážně? A kurva. Kurva, co to je jas? Čekej, boží světlo. Co to je? Co to dělá? Spora budu. V dosahu efektu kouzla způsobí ohřátí a sníží cílům sílu vůle a posilování. Zkusíme to, co to je. Čekej, a sníží cílům sílu vůle, aha. Já vám dám hajzlové. Teď jsem vás ohřál. Pojď ti tam vidět celá kačma. Hele, ještě kočka. Ještě mačka, ne? Au. Ty vole, to je debil, on ubral všem v okolí. Hele, občan, vole, s pěstma. Vyvraždíme tu jejich trapnou gildu celou, počkej. Počkej, Madoja. Kde je Madoja? Ne, pojď tam vidět fakt celá. Hele, asi na ní budeš muset zkusit zase omráčení. No nemůžem, mě to načítala. Ty vole, už je tady i ten debilní Mendus, toho zabiju, ochu, to je hajzl. Těch jo, kecího majznou voručákem. Počkej, koho zabijeme, servírku. Servírku, jo. Tak těsně. Já budu se muset vypořádat s těma, vole, debilama. Au. Ty to asi au. Rychle, tože? Ty vole, ty mě hodně rychle položej. Co to bylo? Ty vole, tak ten se ochu nabušil. Tak je to jopky. Já myslím, že bude load game, ochu. Ty mě ubodají dřív než... Co to bude? Ten mě máchne na mě ten další legionář a bude po mně. No, ten debil ve středu sloupu. Ty vole, tak teď mě vykuchá. Ale ono by to okradaně fungovalo, ale mě akorát skončila neviditelnost. Aspoň zjistíme, čeho jsou schopni tady ty lidi, viď? Tak... Já pak dám lovat, ale... Au. A už nemám spavlit. Tak já dodělám tu servírku, ne? Nebo... Tak já ho dodělám tím, že ho vysajem. O. Pěkný. A já si chci, já na sebe určitě zakouzím to regeneraci. Tak koho mají s něm? To je bohověše? No, ten legionáři jsou z nich nejsilnější, mi přijde. Já si musím nahradit tu hůlku. No, co teď? A ješ. Tak, a teď se musím modlit, abych přežil další kolo, vole. Já musím trošku poutíct. No, myslím, že ti to velmi nepomohlo. Au. No, oni teď zabijou tebe, tak je to dobrý.
mám hulku, já můžu kasit na dělku. Auč. Chceš, že ti to by mě pomohlo? Au. Ty vole. Au. Ty sej dole, vole. Jau, ty vole, taková pravačka, vole. Au. Vážně? Au. Já si ještě raz. Tak jo. Ještě jsem to uložil, co? Chceš zkusit znova okrást? Já bych se to vyzkoušel, ale mě za chvilku skončit neviditelnost, to je ten problém, ale to se vyvíká furt utěká. No jo, musíš to, když ti končí, tak už se na to vysrat, tak pojď. Počkej, jsem to načítal. A zkušel. Nebo ten, hele, tady ten stojí, ten Novák, okrát toho Nováka. Zkušel. A ta servírka měla u sebe asi 500 goldů, ale ještě dalších plno vejle věci. No jo, protože ty vole servírka, že jo? Tak ho očoruj. A ten tady maniš. Tak co ten vedle? Počkej. A má něco od sebe, vyzkoušeme. Pak. Tak to nevyšlo. Tak nic, tak loat. Tak to asi nebude. Až to by to vyšlo, to je strašně těžké to je. Počkej, jak těžký? A tam máš určitou míru toho, že to odhalí, alebo nie. A kolik procent tak šanci? To je na hodba ukázané. Aha, to je jedno, takže my budeme pokračovat ve hře. A... Počkej. Kde je to tady to? Legionát. Jdeme se podívat na... Počkej, hele, tady musím dolů. To je ten hlavný, co máme teď za ním. Hele, počkej. Hele, ty vole, já jsem dolů, do ve sklepení, pojď. Čum, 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 můžeš to odpálit. No, ty ohnivou tu, tady dole. Já ho máme bytu. Zabijem ty. Jak je zabijíš? Já mám jako knihy nepravím. Pravím, jo. Kurva, já jsem toho kasudu. Ty, kam zmizeli ty krysy? Tady je. A ta hluka není od veci. Aspoň je musíme hádat. Já jim dám jednu ránu, vole, ona padne. Ale je to jen, ale já jsem hodně dvakrát vystavili po jetimu. Počkej, já ji zabiju, já ti ukážu, jak jsi to dělal. Jak to? Ah, fuck. Ty jak se schovala do rohu? Já nevím, vystřelím, počkej. To se vině. Ups. Čuji, pace ty kurvo! Počkej, jo, to je film. Takra, hat. Devu. A máš to. To je uhla. Počkej, myslím, že to by mi to možná fungovalo. Tady už můžeš, tady nikdo na tebe nekouká. A ti ukážu, jak se otevírá tu hlavu. Počkej. I když chudák můj obouručák, ty vole. Nekva. Nemůžeš to otevřít? Já mám pak klíč. Tak jdem do něj. Pojď, řezej do toho. Jak dostává můj? Dobrý, tomu... Počkej, já si to hluku budem šetřit. Šetři, na to odbouchni to toho spíš. Ten čmout tam. Tu past. Ještě pojď hned tím vleskom. No, to už lepší. Hele, co jsi to sebral, ty vole? Tak je. Co je? Počkej. Tak je, neidentifikovaný předmět. Já taky mám neidentifikovaný, to jsem identifikoval nějakého debila určitě. Potřebuješ mě na to buď schopnost, alebo... Já myslím, co tady mají, ne? Chleb. Šunka. Sýr. Ty to váží 20, jo, no to brát nebudu. Okay. A druhá další. Hele, ta je, ty vole. Malý rektva odnosí proti vzduchu, je... Něče, vyzkušám. Co to kecá za nesmysl vždycky? Fuck. Tak a vypal. Hele, mám identifikovací lupu. Věčně, ty no ty vole. Hele, už tady znova. Daj mi, no. Máš tu identifikovací lupu? Koho?
Vyzkoušet, či to může identifikovat. Jo. Prej nemám dostatek zkušeností. Vyzkoušet mi to tač. Hodil jsem jí na zem. Tak on může hodit pojem o mě. Tady je na zemi, tak jí seber. Z toho naděláš. Ne. Já mám... Já to potřebujem. MSlo... Telekinéza, čože? Já to tady zatím prohledám. Hrnec, klíč z ozdobené hospodské truhle. Ty my tady ničíme, on je tady... Klíč. Počkej, aha, já si mohu jen dať skill, že na kapsářství. Tak za to. A tady teda nic není? Tam vedle? Co tam je? Dřevěná bedna akorát. Tam stejně nic není. Pod tím čmoudem, vole. A ty jsi to teda odbouch a stejně se tam udělal, jo? No. Tak jdem nahoru, tady už nic není. A ta lupa nic, jo, nepomohlo. Je, to je nějaká schopnost. A dobrý, nikdo si to nevšim. Když tam nejsou lidi, tak je to v pohodě, jak můžeš čorovat, jako v Skyrimu. Je tady někdo? Jo je. Hele, pojď tady dovnitř, do té místnosti. Počkej. Já to zkusím rozmrdat ty dveře, jo, čekej. Jasně, pomůže, když se to bude. To je nahodno. A to je těž někde. Počkej. Ale to je nějaký strážce. No. Počkej, to je šeretín strážce, zeptáme se ho. A tu je ta šeret vedle těba. Jo, zeptáme si. Welcome in my chamber. Customers rarely find me up here, but I do so abhor the hustle and bustle of the marketplace. Nějaká kurva určitě. That I am. I have spent more of my life on the road traveling alongside great caravans than I have in any given place in Rivalon. All of this earth is my home. For a few days or even but a few hours at a time, that is. No, nekecej. You wouldn't believe some of the things I have seen. Oh yes, a city besieged by the dead isn't even remotely special to me. Já jsem vás konec za kejk. All the better that it isn't for you and for me. Because outlandish events lead to outlandish wares. Oh, but let us Let us browse and barter. Tak já se jdu podívat, co nabízí ta ženská. Jedno ti pošlem. Hele, počkej, co to má. Kniha dovedností, rozervání. Cože, ty hodina, na to nemám prachy. A tam něco má? Já jenom 3 kila, ale můžu zkusit něco prodat. Počkej, já se jdem poteč. Hele, můžu jí prodat ty nesmysly, jako zup a takový píčoviny. Já jsem jenom teda zavolit, když si to mě ty. Hrot šípu s kouřovou cenou za 5, lžíci. Grál, zlatý grál, je za 117, můžu prodat. Rozbuška, vole, to ne. Já mám nějaký obraz krajiny, které by se mohlo pojedet dať za 200. Hrnec, cože tady máš? Obraz, jo? Aha. Copak? Já prodám tu kuštek hovnu, sekeru taky, tu palici taky. Dostanu 2 kilča. A nemá tady nějaký svitek na oživení? Já nevím, já se do něj můžem pozrat. Čarodějnictví ničema. Čarodějnictví, a to je pro koho to čarodějnictví? Můžu to vůbec já se naučit? To nevidím, takže tě nevím povedeč. Ale 100% šance na neviditelnost, to je asi pro tebe, ne? Stínový plášť, to je tvoje? Ukaž, no, to je moje schopnost. Ha, a ty druhý budou asi pro mě. Nahnisavý dotek, jo. Nahnisavý dotek.
Způsobí hnisání cíle, který tak nemůže být léčen kouzly nebo lektvary. Ty mu místo toho ublíží, aha. Vysávání síly vůle. Kniha dovedností upíří dotek. Upíří dotek. Uzdraví se životní silou někoho jiného. To máš ty, ne? Čože, počkej ještě raz, čo? Upíří dotek. No, no, hej, tak to jsou asi kouzla pro tebe, ne? Nebo? Ukaž, já se to nepozorím teda. Podívej se tam. Ona má nějaký divný kouzla. Začátečnické magie vody, výcvik ve zbrani. Začátečnické. Ale já myslím, že se můžu naučit kouzla i tady ty, ne? Počkej. Já myslím, že se můžeš naučit všechno, akorát, že... Můžeš se naučit, ale ještě potřebuješ mať v talent, schopnosti a přidělené body do toho asi. Určité body to vyžaduje. V talentech musíš mít něco. V schopnostiach, tam keď si otvoríš profil, tak napravo, čo je. Jo, schopnosti, aha. Počkaj, takže... A tam je vidět přímo, co potřebuješ, jo, na to. Nie, tam. Počkaj. Čarodějnictví, prostě... Tam je napis, každá schopnost, čo si tam viděl, ta kniha tam má určitý odboj. Jo. A tam je napísané, či to je začiatočnícke odbojné, alebo tak, vieš. Jo, takhle, jasne. Akurát, že neviem, koľko budov potrebuješ na to, keď je to napríklad odbojné a tak. Jo. Aha, počkaj, je to napísané, napríklad na začiatočnícke potrebuješ jeden bod. No a tu je napísané, že koľko bodov potrebuješ. Jo. Že pojď na pičoviny. Máš pěkný Morningstar, ne? Počkat, to není, to je nějaká divná palice. Počkej, komu? No, to je tady ten šerentní strážce. Má pěkný brnění, to by se mi líbilo. Takže páně, já mám tady taky nějaký brnění, já se zkusím nasadit. Co to tady je? Starodávné kroužkové brnění. Ty vole, já prodala to druhý a nechal jsem si kroužkovýho. Já jsem debil. No ale teď vypadá mochu na mase, něčum kroužkový brnění, vole, teď je budu sekat, vole, hlava ne hlava. Já nemám čas momentálně. Ako je nabušená, vole. Tebe jak Xena, co? Tebe jak se dopadá, he? Čaj ešte predám. Pohaj čaja, na to mi veľa nedal. Tak jo, tak to bude jednou vůčkat. Já jsem zatím porozínu. S kým bysme pak mohli pokecat. Hele, tyjo, ty věci, poskárá na košile. Kdybych tady zavřel, tyjo, co to je občan nějaký debil, tady furt chodí. Občan nějaký debil? Tady je taky někdo. Tady je občan, aha. Co tady? To je zamčený. Jo, jen běž ven, občan, neběž ven, já ty dveře dostřískám. Tak jo, tak schválně, snad se nic nestane. Já to uložím a když tak ty dveře rozmlátím. Čekej, já jim dám, vole, co proto? Ty vole, oni jsou tvrdý jak svině, tak tím nic neudělám. Použít paklíč nemůžu. A já tady vykradu aspoň ty zásuvky. Ve skříní je jenom cáry plátna. No tak nic. To je v tom taky. Mléko. Tak nic. Tady je jenom mlíkochu. Tady to moc nevyčoru. Co je? Kokot. Já jsem si nezabral to zlato za to. Počkej, jak nesebral? To si musíš sebrat. To si děláš říct, jak si ho musíš sebrat? Ty si ho normálně z inventáře musíš přetáhnout.
a prostě určitou hodnotu, kterou potřebuješ na to, aby si mohl prodat. Jinak nedostaneš nic za to. Počkej, takže ty tam hodíš věci na prodání a potom si musíš přetáhnout ty prachy do inventáře. Takže pozdej se, či si dostal za to. Aha, no tak to je v prdeli. No jo, asi nedostal, že jo? Takže pojďte, jsem se hojíbal asi o 150. Dobrý vědět, no, pro příště. Ono mi to ještě nepisalo varování, lenže já jsem odignoroval. Aha. Tak na to pozor. Je se tady zamčeno, ty vole. Tak jo, jdeme asi, tady kamarády už nic nevyčíháme. Musíme vyčistřovat vraždu, vole, a my se tady, vole, hledáme kokotiny. Čekaj, co to tam je? Jdeme sem. Čau. Ty tvej. Pohovoří s tím legionářem, často je vedle nich. Čiže co tady je, hvězdný kámen. Ty vole, tam se stala ta vražda asi. Čum. Vidíš to? No. A my musíme najít toho oného, toho velitele. Ale tam je nějaký ten kámen. Nebyl to ten, co odlesli z té hrobky. Nevím, ale prostě my musíme najít toho legionára. Se... Zdravím tě, stopaři, nechci ti bránit do vyšetřování, ale nemohu otevřít tyto dveře nikomu, kdo nemá výslovný souhlas kapitána Aurea. Aha. A ten Aureo nebude tady, ne? Nevím, kde je, počkej. Už vím, kde je, on je celkem dost daleko. Jo, tak jdem. Ne, jo, dole. Jo, jdu za tebou. Zatím necháme baráky barákama a jdem za ním, ne? To prozkoumáme v příštím díle. Já musím pokecat ještě. Ale legionáři, ty nerad vidím, vole, když jsem zabil tam ty dva. Ještě že proti nám nešli. Protože já mám takový pocit, že úplně v té první verzi, co jsem si kupoval, tak pomyšli všichni legionáři potom. Tak by to má být, to bude večer pod nami. Jak se zastať? Legie stojí připravená. Co je, víš? Aha, to já šel s blbýma dveřma, počkej. A co jsem? Já jsem chtěl jít ven. Ty už tam jdu, vydrž na mě, čekaj. Jdeme asi nejprve do sklepu. To vyčujeme, co se dá. Kam jdeš? Do sklepu jsem šel. Kurá to legionář. To je velitelství legie. Tak jsem tady taky. A to se je tam z legionáři. Aha. Ale hledaj tady ty nějaký zločince. Můžeš s ním pokecat třeba, počkej. Jo, to je Krisa, to není zločinec. A sem. Už jdu nahoru. Hejbej nejprve, lebo zase tak u mě otočí. Tak kdo je tohle? Aureus. Tak pokecám s Aureusem. A to bude poslední část v našem díle. Ten je ožralej. Look, do what you must in Sicil, but don't make waves, don't interfere with the legion's affairs. You hear? Tak, já zkusím první. Je tu někdo, koho by legie měl zatknout? Hrobník Roberts. Proč by ho měli zatknout vůbec? Já to šedně. Zkusíme to. Počkej, on napomáhal podporoval kriminálníky. Já nevím, co to je. No jo, ale my se dostaneme, jo, zkusíme to. Robert aided and abetted criminals. He should be arrested immediately. Okay. Absolutely. Without him. Ho popravej, vole, a bude pokoj. Shame to arrest a man who buried so many legionnaires with military honors, but so be it. Hele, pak ho najdem tady dole ve vězení. Tak počkej, ještě s ním pokecáme. Zeptáme se na Jakeovu vraždu. I
told that wizard brat of an Ahu not to bother. He just had to send for source hunters, didn't he? They see a pigeon poop and think sorcery's afoot. Nevertheless, I want to be kept in the loop. Understand? I am in command of this town. Not Mayor Cecil, not Ahu, and definitely not some hotshot source hunter. So investigate Jake's death if you feel so inclined, but report back to me the moment you discover something out of the ordinary. The scene of the crime is over at the King Crab Inn. You can tell the guard. No, tak už je něco jiného. Now off with you. Když už budeme mít povolení, tak to se tam můžeme podívat. Tak, s Jakeovou manželkou Esmeraldou. Esmeralda is Jake's wife. Well, widow. Everyone in town down to the crabs on the beach is convinced she killed him. Now, the girl has the reputation of being a flirt. There is that. But that doesn't suffice as evidence, wouldn't you say? Or do source hunters rely on hearsay alone? What? You're going to stand there and claim with a straight face your order never wrongly tortured and executed anyone? Hardly. But I won't stand for such nonsense. If you bring evidence before me, I'll evaluate it with perfect objectivity. The Legion relies on reason, see? Not idle superstition. Tak. Tak to bude asi tak všechno zatím. Počkej, já se podívám, co bude dál, co se může zeptat dál a uvidíme. Poťukaj, já teď mu to zlato, co je za ním. Jo, protože tam má nějaký zlato, jo. To je jedno, to je jenom jedno. Nevadí. To se určitě potom zeptáme určitě jindy. Ale ty knihy, co se to ty by mohly poňat nějaké zkušenosti. Ty jo, to je pěkný. Takže se mějte a my se uvidíme u dalšího dílu. A určitě řekněte, jak se vám to líbí a pište, co si o té hře myslíte a tak podobně. Každopádně se mějte.